Tak, zdravím vás lidi po dlouhé době u naší série Simpson Tape It Out. Ano, opravdu jste se dočkali. No, co se tady událo? Já jsem opět další hráčskou krizi, tudíž jsem nedodělal poslední mini-event, což byl nějaký s nějakou hudbou, myslím. Takže ten jsem nedodělal a rovněž došly donuty, tak jsem musel trošku přifarmit. Takže jsem si nafarmil aspoň 1200, aby bylo za co zase kupovat. Takže já počkám, až mi to tady naběhne zase pěkně. Tak tady mám ještě teda bonusové další. To je asi z toho, jak jsem předtím odklikl tu ruku, která sklidí všechny penízky a budovy. No a my se jdeme podívat na další část eventíku, co tady běží. Teda ještě musím tady odklikat nějaké ty úkoly. Jak vidíte, ještě jich tady pár je. To mám vlastně ještě z toho Millhouse eventu. Je pravda, že po tom Millhouse eventu jsem se tady na to nějak vyprdl. A tudíž nemám zase nějakou tu postavu z toho mini eventu, ale co na plat. Svět jde dál, tahle hra jde taky dál. No a každopádně je husté, že ta hra tak dlouho už běží, no, to musím uznat, že už to taky nehraju, jakoby, že už to hraju taky nějaký pátek. No a máme tady event, na který se vždycky tak nějak těším. Je to jeden z těch, respektive jeden z těch eventů, na který se těším, no, pak je ještě zimní event, ale tenhle ten se mi vždycky taky líbí. Tak a my se přesuneme trošku, tak trošku důle, abych měl místo. Tak ještě nejsme pořád na místě. Tady jsem farmil ty donuty, tady mám ještě pár reptreků. No a viděl bych to, že se přesuneme asi někde tady. S tím, že nám teda začal Halloweenský event. Ano, já nemám dodělanou ještě ani první část a už mi začíná část druhá. Takže se můžeme podívat, co obsahuje ta první část. Takže tady nějaký Hillport pentagram, token, dekorace, nějaký stoleček, co to je za stoleček? Něco s krví tam je možná. Tady nějaká jeskyně a kostým pro Barta. Tady máme nějakou skřínku školní. Tady nějaká budova. Možná skin na budovu, nevím. Tady nějaké pekelné autíčko. Nějaké hororové loutky, nebo možná nějaký. Nebo to bude zase nějaký dav asi. A kostým hororový pro Lízu. Tady se každopádně můžeme podívat na tu hlavní tabulku nebo hlavní jako obrazovku. Springfield has a new education partner. Springfield má nového výchovného partnera. Old Scratch himself. Old je něco starý. Nevím. It looks like the Simpson kids are in. Jo, že Simpson děcka jsou ve škole hororové. OK, no tak to je tak k tomu začátku. Každopádně tady máme už dvě prémiové postavy se začátkem toho, jakoby toho eventu. Tady byl ten ďáblík a tady ještě teda Homer, ale ten je za prachy, takže na to opeču. Takže si tady postavíme Ned Flanders Personal. Oh, peklíčko Neda Flanderse, dobře. A máme tady Old Scratch, oh, to je on. Oh, tady máme i ty postavičky. Skinner, pekelný očko, jo, tak vypadá to zajímavě celkem. Vypadá to celkem zajímavě, no. I ten kostým pro toho Skinnersa vypadá dobře. No uvidíme, no, každopádně dvě věci z toho budou asi jako odměny a řekl bych, že to bude ten kostým pro Vočka a tady pro Skinnersa možná. No, uvidíme. Nebo tohle možná bude prémiovka za 300 donutů třeba. Kdo ví. No, tenhle ten by měl dělat první část eventu. Jo, tady je ten očko pekelný. To tam mám taky vlastně. To je jeden z těch předchozích eventů. Devil fight Old Scratch. Make Old Scratch fight
The Devil, takže budou spolu bojovat, jo. Bude to aspoň animované? Nebude to animované, škoda, má tady něco animovaného. Jo, nějaké úkoly tady animované má tenhle ten fousáč, ale my toho využijeme. 155, odklikáme aspoň tu první část. Tak, 8 šup. Craft Magic Runes. Jo, a tady mám jakoby svoji takovou, dalo by se říct, nadpřirozenou lokaci, jak vidíte. Tady mám vlastně tenhle ten náhrobek, to bylo k získání boha. Tohle to je vlastně Heavenly Sphinxe, to je od Ježíše jakoby pracovná. Tady mám toho Rigelienského Ježíška jakoby. Tady je peklíčko od toho namakaného vočka a tady je židovské nebe. Takže tam možná bych mohl ještě přidělat tu pekelnou jámu od toho Nda Flandersa, ale už tam nemám místo, takže na to peču. Takže ještě tady odklikáme tenhle ten zbytek. Ono se to vždycky vyplatí klikat jakoby s těma, co vydělávají největší ty, že jo. Tenhle map prostě za 8 těch run, ještě to nestačilo. Takže dám ještě poslední a to už stačit bude. Abych s tím trošku pohnul, s tím eventem. Tak šup. Jo, je to tam. Máme tady pentagram, což jo, ten je maličký. Akorát to budu muset zdat tady na konec mapy. To mě vždycky štve na tom, že člověk to musí vždycky úplně zajít někde dopryč, aby se dostal na konec mapy, kde má nějaké volné místo. Tak a kde to šoupneme? Tady jak vidíte, mám všechny ten bordel. No dáme to tady do takové pekné lokace. Tak máme první část toho eventu. Nebo první jakoby úkol toho eventu vůbec. Tak, já nevím no, čím začít, jestli... Musíme tohle dodělat. Tu jedničku. Takže tak. A teď tady dáme všechny tyhle ty postavičky. 125, to není zase tak moc. Zase jsem úplně v prkvančící, tam je vytáčí. Tak počkat, takže se portnem se dolů, kde mám ten svůj portovací. Tak jsme dole. A postavíme si tady ještě teda tu druhou premiovku. Co to je? Old Scratch Kim? Nějaká tělocvična. Tak, boom, je tam Torture Coach. Torture je mučení a coach je prostě coach. Tak jo, Torture Coachi, co pro mě máš? Tak, head to the bar. Pekelný gym, OK. Takže, Torture Coach, já se podívám, jestli ho můžu připojit k tomu, nemůžu, zase to bude tyjo, jenom akorát na tu druhou část toho eventu, no tak to je fakt super. To dělá pěkně dementně, tyjo. Tak ho pošlu na druhou část eventu, no. Jinak tady mám toho ďábla z toho snad před minulého eventu. Fight all Scratch, ale můžeme ho poslat na úkol, tak šup, tak běž, kámo. No, já tady teda pošlu ještě někoho na úkol, Luigi. Dobře, pošlem Luigika, tady potřebujeme zase koho, Milhouse. Dobře, pošlem Milhouse, a tady s tím Milhouse mám ještě tyho hafet úkolů. No, tady mám zase Milhouse, taky na to poslat nemůžu, protože je v prkvančících, tak tam pošlem aspoň tady toho Luizu. Jo, pak tady, tohle byla podle mě prémiovka z toho eventu, co jsem minule vynechal. Tak šup, Lunch Lady Dora. Tak tím pádem bych měl mít zase aspoň pár těch lidí naklikaných a počkat, možná tohle půjde ještě. Ne, Líze na eventu. Tak nic no. No, tady mám ještě taky nedotklikané ty, že jo. No, flákám to, přiznávám. No a podíváme se teda na postavy, Morvon Houten. Jo, tenhle byl za prachy, tak to je jasné, že nemám.
Tak, celý celebrity, tahle byla taky součástí mini eventu, takže tu taky nemám, protože to byla zrovna má další hráčská krize. Roboti, ten tam byl za prachy, Easter nemám, tohle taky nemám. Treehouse, ale trošku mi mrzí, že tady nemůžu teda nějaké ty jakoby z předešlého toho eventu, z toho Treehouse získat. No jo, no, nedá se svítit. Tak a já se asi dostanu za chviličku k tomu eventu, co nemám. Nebo k tomu, k té postavičce, co nemám. Jo, jo, to byl ten. Je, aha, tak já tu tady mám kostým pro Barta a tohle. A postavu jednu. All this jazz. No jo, co se dá dělat. No a tady tenhle ten Treehouse event už jsme si ukazovali. No, tak uvidíme, co bude dál. Tak jo, tak já se s váma loučím, doufám, že se vám teda po dlouhé video, po dlouhé době tohle videjko bude líbit. Uvidíme, jestli jak bude pokračovat další čas eventu, kterou možná taky natočím. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.